Over the past several decades, China has been modernizing a country home to 1.4 billion people, or 1/5 of the global population, to become the world's second largest economy. A Czech political party leader has said that China's pursuit of modernization for a huge population is admirable and inspirational. Čínská modernizace. Myslím si, každého Evropana nepředstavitelná věc. Prostě Čína s 1,4 miliardy lidí zvládnout tu zemi, zvládnout ji tak, aby se lidem v ní žilo lépe, aby měli prostě své základní potřeby, je vlastně neskutečně skvělé. Proto já vždycky a velmi často, když se kdokoliv baví o Číně a snaží se ji hodnotit, tak říkám, že prostě nemá vůbec právo. Tak si myslím, že si nedokáže představit, jak velmi složité to musí být. A jsem moc ráda, že to v Číně zvládáte. To, jak modernizuje svou vlastní zemi, je určitě inspirací, ale určitě je i velmi dobře sledována ze všech koutů světa, protože ale vy jste si vybrali cestu, myslím, že cestu, která je především pro lidi, pro vaše lidi a to je určitě dobře.